Elia, madafaka, tady je Denimaus a vítám vás u další mapy Slendermana. Si zahrajeme Sanatorium a snad vidíte můj pojebaný facecam. Mám to drobek podsvícený, aby mě bylo vidět a já si budu muset asi stlumit zvuky ve hře. Ještě do prdele. Ale ne. Tak ono to asi nejde. Nevadí, tak doufám, že mě tam bude slyšet. Pičo, a ono to je docela dost strašidelný. Mně to přijde strašidelnější jak Arrival. Takže doufám, že se poseru. Co to je? Jo, hraju to na rozlišení 19:9 neboli 1900x600 pixelů, takže HD rozlišení, nebo to je Full HD. Co? To je jedno. Nevadí. A mám to na ultra detaily. Budeme šetřit. Wow. Máme jeden. O, takový luxusní kompy. Zdroj to bude mít tak maximálně 300 W, jako na mém starém kompu. Já teda jsem docela dost posranej. Kolik je? 11? Ježiš, co to bylo? Fuj, jo, nic. Půl jedenáctý je večer. Překvapivě. Do prdele, neblikej. Ty vole. Když tak mě můžete psát do komentářů, jakou... sakra, jakou mavu bych si měl zahrát. Slenderman The Arrival jsem hrál 3 mapy zatím, tady to nejde sebrat, to už vím. A tak dál. Jakže se jmenuje tady ta mapa? Sanatorium. Fuck this shit, man. No do prdele. Ty vole, já mám bobka. Myslím si, že zbudíme celý město. Je dobrý, že jsem ho ještě neviděl. Tak tohle jsem asi zakřik, fuj. Ne! Fuck you, man. Tohle by bylo moc krátký, takže si to dám znovu. Prej, je dobře, že jsem ho neviděla. O, tenhle se tady válí na zemi, spadnul ze židla nebo co. A já si to dám ještě jednou, tohle se mě nelíbí. Ty smrde, ty seš můj, tě zabiju, ti říkám. Ti tou baterkou rozmlátím ksicht. Ty vole. Fuj. Ježiš. Co jsi to udělal? Jem. Ty vole, tak radši už budu držet hubu. Já to zkusím znova. Ještě tady nikde není. Dobrý. Už dostal bobka, jak jsem mu řekl, že mu rozmrdám hlavu tou baterkou. Tady nic. Ty vole, to já mám větší výdrž než on. Tady mě chytil ten hajzl. Nikde tady není. Já chci kolu. Tak prej nic, no, do prdele.
Mám to nastavený na 40 FPS, to bohatě stačí. Ono by mě stačilo, i kdybych si to nastavil na 25, ale když už můžu, tak si dám víc. To... Ježišmarja. Fujky. Bože. Bože těch. Kurva, ze mě úplně teče pot. A no, teď jsem asi v prdeli. Tak to ne, to ne, to ne. To ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne. Já se docela divím, že jsem šel na druhou hru. Že jsem si to zahrál ještě jednou, protože... Ty vole. Bože. Tohle nedopadne dobře. Už tam není. Nikde tady není. Hele, já už to nechci hrát, já se asi od něj nechám zabít. A nebo to zahraješ do mě? To hraješ za mě? Zahraješ do mě. Ty to hodím do ksichtu, tu baterku. Jo, jen tak bajdu. A kurva, dobrý, už zase svítí. Ona přestala svítit, ta mrcha. Jo, se mnou je tady Crafting Joker. To je to prdele, tjube. Dobrý. Já už to nechci hrát nikdy v životě. Tohle je na... On se hejbe, čum na to. Jak hejbe těma rukama. Pacák. Prý máš rád na cíletý holky. Taky by se ti hodilo, kdyby na tebe nějaký učil poradkou. Ty vole. A do prdele. Jdi do prdele. A, ne. A. Haha. Uniková cesta. Mě nedostaneš, ty zmrde, ti říkám. Bože můj. Fuj. Proč to je nepravý papír? Tohle ne, to se nedá. A sakr. Nebyl. Jo, v minulý hře. Ty. Čtvrtej zase. Já už to nechci hrát. Jdi to hrát za mě. Proč ne? Snad se nebojíš. Takhle na tebe. Takže tohle by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. Pokud chcete vidět další videa, dejte odběr. Takže čus.